Takže nacházíme se v Ústeckém kraji a jak můžete vidět, před motorostem Ušák, který navštívil před zhruba asi 6 lety jistý pan Polorajch a nedávno to navštívil i starý fotr, který mu jsem psal a říkám, jestli by bylo možné, že by se setkali natočili něco spolu. Bohužel mu do toho něco vlezlo, takže to úplně nedošlo tak, jak by to mělo dopadnout a akorát mi říkal, hele, moc od toho neočekávej. Takže přesto jsme sem přijeli a přesto ochutnáme to, jaký dobroty tady vaří a řekl nám na rovinu, že jsme vsadili skoro na jistou klasiku. Je tady se mnou tady Ruda a je tady se mnou Jaleš. Zdravím taky. A vybrali jsme, já doufám, že tam bude něco slyšet, protože tady je strašný hluk, jak tady jezdí ty auta. Ale vybrali jsme si tady to místo, aby jsme měli tady krásný výhled do přírody, ta příroda. A vybrali jsme, vsadili jsme na bramborák frolík, tady pro Rudu. Ruda si objednala bramborák frolík, samozřejmě bez masa, protože Ruda maso nejí. A co jsme dali, co jsme to měli dál? Medvědí tlapu, kterou, pokud jste viděli právě díl, kde tady byl Polorajch, tak medvědí tlapu on si objednával, to bylo jedno z těch jídel, co tam měl. A co to bylo? Grilovaný talíř, to jsme dostali na doporučení od pana Čišínka. A pan Čišínk je docela svérázný. Svérázný. Jo, tak já se zjerovi, no. Uvidíme, no. Ale ono by stačilo, kdyby táhle na ten Euro Oil, kdyby se tam dal transparent, jo, tý hory, Fuji, Mount Fuji, jo. By to by se z toho ulívá, jo. No jo. Máš hnedka krásný přírodní zádiší, jo. Tak, talíř ten je tady, když se to nese. Tak, ty bláho, to je porce. No, máme. A medvědí tlapička. To je taky dobrá. Takže frolík bez masa, medvědí tlapa a grilovaný talíř, nebo jak se jmenoval, že jo, tak nějak. Tak jo, tak kluci, jak asi jdeme do toho? Tak dobrou chuť. Tak to bude i z koncertu. Ale trvalo to docela dlouho, vi, než to udělali. Docela nějaký půl hodiny, viď? Je to tak, jak jsi říkal, no? Hoštice tam je? Hoštice? Teď, jo, tyvo, to je tatarka. Má. Přízek. A zásyp. Přilitej hořticí a tatarkou. No, pomazaný hořticí a tatarkou a posypaným sýrem. Posypaný sýrem. Žádná vysoká gastronomie. Žádná. No ale, no. Takový kamionák, jo, ale kamionák to... se z toho nejí. Ale sedí to musí být jak prase, tyba. Já jsem zvědavý, až to s ním. Tomu vlastně člověk nepotřebuje ani těm hranolkům, vlastně nepotřebuje člověk ani žádný kečup, nic, jenom má tohle, to nemáš. No já tady mám takový tři kousky masa. A? A to vypadá hovězí, kuřecí, elektřík. A to dobrý, jo. A ty jdu do, až to dobrý? Je to... Je to špatný. Trošičku bych zvychutil. Trošičku soli nebo něčeho. Nešokuje to. Vlastně bramborák plněný zeleninovou směsí s houbama. Jo, jo, jo. S houbama posypaný sýrem. Akorát teda jsem nepohopil, že se to jmenuje frolík. Co kroužky, dobrý, no, tak to bude asi z toho věc. Polotovaru z nějakého. Kroužky, no. Asi jo. Tak je to dva klasika. No, no. Chceš ještě jedno pivo nebo ne? Takový úplně to, no, na to.
napráskaný ten talíř, že to fakt z toho padá. Solidně napráskaný ten, to se mi líbí. To jo, no neškutný. Je to teda Dej. Asi kalorická bomba. No. Že jo, že ten řízek, kdyby byl, tak je to dobrý. To, co je všechno pod tím, tak je dobrý a... To na tom to trošku toho, víte, jako... Řízek dobrý, ale... Ta hořtice s tou Majano, s tou Tatarku se tam přebíjí, ty vole. To je všechno, všechno jako po té hořtici, vole, cítím, vole. Je to nějaký hluký, jo. Cítím hořtici hlavně, no. Teda. Ale napadlo mě, když to takhle vidím, jo, mě normálně napadlo, ale vzít ten krásně ten smažený, jako když už udělá prasárnu, tak to udělat jako docela jako... trošku jako líp, jo, že třeba prostě vzít si ten smažený řízek, jo. Na to hodit, pomazat to tím, česnekem. Jo, prostě jako langoš, no. Ale nemáš tam to těsto a místo toho by tam byl ten řízek, jo. Že na tom vlastně pomazený tím česnekem, trošku toho kečupu, jo, a posypaný sýrem. Tak si myslím, že by to jako, chuťově by to mohlo být zajímavější než tady to, no, já nevím, no, to je takový. Takhle ta hořtice... Tak já ochutnám od tebe ještě. No. Který z toho je nejlepší? To hovězí asi. Ty kuřecí se mi zdá přesolen. Tuhý nějaký se mi to zdá. Tak je to tuší trochu. A jo? Chutivě domů. Jo. Tohle se mi zdá takový slanější. Jo. To hovězí to ani nevadí, tam to je, jo, tady to je slaný, tyhle jako se vidí, ale... To už je trošku přepálený teda. Trošku přepálený. Tam ujela ruka, ale. Ještě ani to teda... Zkouším. Tady to je nějaká kotletka asi vepřová. To je suchý zase, vysušený. Je to vysušený, no, ale... Nevím, co k tomu dodat, no, prostě. Co ten kroužek, jo? Ty kroužky jsou z toho asi tak nejlepší ještě, no. samozřejmě já asi... Já to zkusím ještě tady s tou... Nějakej polotobar, teda, ale... Kroužek je vždycky dobrý, ať se uděláš poctivě. To je prostě, ale... Co uděláš poctivě, ten kroužek, anebo s polotobarou, ten vždycky bude dobrý. Ten kroužek, no. Na tom není co zkazit. Na tom není co zkazit, no. Já nevím, jestli jsem jedinej, ale já nemám rád úplně tady ty hranolky. To je chutná klasika. Už tady ty... Oni si tomu říkají stejkový hranolky, nebo jak? Tady tomu tvaru. A nevím, no. Myslím, že když si dáš hranolky, by to mělo být křupavý, pěkně propečený, jo. A tady to vlastně, když si dáš tady americký brambory, a až tady to, tak tam skoro není žádný jakoby rozdíl. To je stejný. To je stejný. Ano. Jako já strašně rád jako hodnotím negativně, jo, jídlo, protože já mám jídlo velice rád, ale tady, hele, tady je normální, jsem mezi tím našel. No, to by hned kudnala líp, to by čáhnul tam. Tak, a ty se jmenuješ jak? Tomáš, jdete taky, nebo budete tady? Jak chcete? Tomáš se jmenuješ. No, hele, tady je příroda krásná, to je to taky hezký. No. A Tomáši, jak se vám tady daří v restauraci? Dobře se daří, dobře. Jo, jezdí lidi, viď, tady bylo plno, když jsme přijeli. Tak to tady... Ale já budu chodit letos na hudebku, tak si chci udělat konzervatoř, chci se naučit na saxofon, tak... No, tak to je paráda. Tohle to je myslím, takový můj přívěd. Ne, ale náhodou, hele, akordeon na to hrál můj děda a já to mám strašně rád, jo. Já taky. Já taky, ale nedám na to dopustit, protože to je hrozně drahý nástroj. No. Ale zahrajím pár písniček, mě to nevadí. No, ten je. Takhle, ale já se v kraťasích a v tílku, jestli to nevadí. Ne. Jo. To je hodně stará harmonika, já bych novou nechtěl. Jo. Takovou. Tak. To mám zase zamotaný. Ale bude to večer na internetu. Jo, dáš mi potom Facebook a já ti to pošlu, to video. Jo? Hodně, teď tady nemáme.
No paráda, paráda to je, jak často na to trénuješ? Je, dlouho. No je to zná, ale je už to úplně, jak když... To je jak když... Kud si vyfotíte mě někdo? Jo, ta telefona se Častokrát, když celý kraj šel s tím Tyva, já doufám, že se to s náma nepotopí. Jsem docela napráskanej. A člověk by řekl hodně muziky za málo peněz a nebylo to ani jedno. Jo, bylo to drahý, muziky bylo teda dost, ale to bylo to nejlepší na tom, jo. Kluci, no co si o to myslíte? Hele, já to asi shrnu, tam ta obsluha byla úplně katastrofální. Jako to jídlo, OK, dobře, no, jako nic to jídlo, zásadního. Nouzovka. Ale asi bych tomu dal jenom 2 hvězdy. Plus teda ta muzika, tak 1 hvězdu tak jen, za tu muziku. Za tu muziku. Ta byla fakt, no, ale jako hele, nejhorší tam fakt byla jako úplně ta obsluha. To bylo nepříjemná, taková pohrdavá, jo. Co k tomu chceš? Tady to máš, jo. Co si dáš? Ne, takovej, hele, mi to úplně přišlo. To je jak čišník za... Je takovej ten, co dělal 30 let tamhle v Praze na Václaváku a teď je nasranej, že ho tam už nechtějí, tak jsem musel se jít vrátit sem, jo, někam. Mně to tak přišlo, ale... Nevím, no. No, jako to jídlo. Jako drahý to je. Na to, co to je, tak je to drahý. No. To jo. Takže za nás asi úplně moc ne, no. Ten... Neprošel. Jak se jmenoval? Motorest Ušák. No, tak zase někdy příště u nějakého jiného jídla. A tak on mě nějak napadá, že by se možná mohli začít hodnotit i kempy. Někdy v budoucnu. Protože letní sezóna je v plném proudu. A tady já si jdem ty kompivečku pěkně a jdeme nafoukávat.